Nadace Spontesua pomáhá konkrétním postiženým lidem již od roku 2008. V úterý 26. června se v Městském divadle Mladé Boleslavi uskutečnil další nadační večer, jehož výtěžek poputuje Patriku Krajdlovi, který se zranil při sportovním výcviku a je upoután na vozík. Jaký přínos má tato činnost, zhodnotil za nadaci Spontesua Martin Plíhal. Já si myslím, že opět je na místě poděkovat všem, kteří nám pomáhají s tím organizovat tyto večery. A já si myslím, že mohu být jenom velmi, velmi spokojen. Po zimním představení Tři v tom a jarním Best of divadla Sklep měli diváci možnost shlédnout inscenaci pro Otrlé bez předsudků v podání Jany Pavlové a Pavla Zedníčka. A zde jsou postřehy z herecké šatny těsně před slavnostním zahájením večera a předáním finančního daru. S paní Janou Pavlovou před představením Bez předsudků. O tom představení už bylo napsáno spousta, bylo řečeno spousta, ale můžete pro nás shrnout, kolik let to s Pavlem Zedničkem hrajete? Já to úplně přesně nevím, řekla bych tak 8, že to má, ale vím úplně stoprocentně, že dneska máme 198. reprízu. Ne, 290, pozor, 298. To je velký rozdíl. 298. Že máme ještě dva kousky a máme 300. To představení, jak se říká v hantýrce divadelní, je velká kláda. Máte si ještě vůbec před a po co říct, Pavle? No, my si máme vždycky co říct. My se furt smějeme kravinám a furt si máme co říkat. Je to neuvěřitelný, ale po těch všech letech a po všech těch představení, po tom všem, co jsme spolu strávili na jevišti, tak ještě pořád si máme o čem povídat. Já si myslím, že ještě čím dál víc a víc a víc a víc. My jste se dohodli? Ne, nedohodli. Takhle to funguje, takhle to je. My si máme furt o něče povídat. Dneska, až půjdeme spolu dolů, tak si zase budeme povídat, co jsme neudělali, co jsme dělali blbě. My jsme to totiž tady nevěděli, tak si budeme povídat. To už je tak dlouho, co jsem tě neviděl. No, vidíte to. Takhle to je. Co dalšího jste s Pavlem ještě absolvoval na jevišti? My spolu hrajeme. Začali jsme na Těračem asi před 17 lety, pak jsme hráli jako jednu rodinku, pak jsme hráli tohleto Bez předsudků, Drahoušky, Záhadnou Irmu, Lásku na ruby, Zamilovat se. Máme velký repertoár a většina těch věcí se vlastně hraje pořád. Hodnotíte představení, když potom jedete po představení, ale ty si neřekla tohle, a ty jsi to neřekla, ty jsi mi nedal šlágvort a tak dále. Hádáte se někdy takhle po představení? Ne, my si nehádáme, my si to řekneme, co se nám třeba, jsem něco udělal blbě, že? Já si nehádám, no, tak to příště splním. No. Krásně to říkáte, ano, já se nehádám, i když jsem měl pravdu. Tak. Jak vy vnímáte dobročinnost, protože dnešní večer je benefičním večerem, budeme pomáhat Jakubu Krajdlovi, abych to řekl správně, který přišel o mobilitu při úraze, jestli se setkáváte i s takovým představením, jako právě třeba dnes Mladé Boleslavy. No, tak samozřejmě je spousta různých akcí, které, jaksi, na kterých se, zúčastníme, takových podobných, ale je fakt, že divadelní představení takovému účelu jsme vlastně ještě nikdy nehráli. Takže taková malá premiéra. To je úžasný a je to, jsem strašně ráda, že jakýmkoliv způsobem můžeme pomoct komukoliv, kdo to potřebuje. Tyto večery pro nadaci Spontesua se již po několikáté konají pod záštitou prvního náměstka primátora města Mladé Boleslavy Adolfa Beznosky. Ptám se opět, proč jste se připojil k této nadační činnosti? Tak to je jednoznačný kvůli té základní myšlence, proč vůbec ta nadační společnost vznikla. Myšlenka pomáhat, starat se o ty, kteří tu pomoc potřebují, prostě proto, aby jim bylo lépe v životě, aby se lépe a důstojně prali svým osudem, a ta myšlenka je skvělá, tak jsem velmi rád přijal záštitu. Vy dáváte neformálně ze svého vlastního, jak se říká, takže proč touto cestou? Tak každý bychom měli aspoň podle svých možností přispět na dobrou věc a zaplať pánbu si to mohu dovolit, pomáhat, a tak se snažím prostě podle svých možností přispět osobním darem vždycky tomu konkrétnímu jedinci, který má prostě problém. Po prázdninách bude nadace Spontesua opět nadělovat potřebným a my vás o tom včas budeme informovat. Ještě jedna otázka. Řeší se stále, proč se vám říká Čmaňa?
Ježíš, tak to už to říkám se po 150 tisíci, ale já vám to řeknu. Zkoušeli jsme v Brně na škole na jamu nějaký divadlo s Bolkem Polívkou, s Mirkem Donutilem a najednou Bolek mi říká, Čmaňo, pojď sem, a Donutil se optal, proč mu říkáš Čmaňo, a on řekl, když se na něho podívej, to je celá Jan Žurová.